Co vás jako muže přivedlo k návrhářství? Tak určitě už od malička jsem měl v hlavě jasno a věděl jsem, že chci být módní návrhář, protože jsem sledoval různé módní přehlídky a trendy a všechno okolo a říkal jsem si, ty jo, začal jsem skicovat a věděl jsem, že tohle bude moje. Tak jsem neváhal, už na základní škole jsem ve výtvarce vynikal a každý mi říkal, že na to mám. Tak jsem se rozhodl jít na střední školu umělecko-řemeslnou v Liberci. V kterém ročníku studujete? Nyní studuji ve třetím ročníku a po prázdninách se chystám do čtvrtého ročníku. A už se připravuji i na vysokou školu, protože bych se chtěl dostat na Umprunku do Prahy. Řeknete nám něco o těch vašich modelech? Je to kolekce s názvem Red Carpet Moment a obsahuje 5 modelů, které jsou určeny na významné události. Modely jsou zhotoveny z šifonu, koženky a kožešiny. Co vás inspirovalo? Inspiroval jsem se vlastně letošními trendy, barvami a říkal jsem si, že musím vytvořit něco osobitého, co potrhne ženskou krásu a to mě dovedlo vlastně k tomu, abych vytvořil takovéto modely. Máte už zaměstnavatele? Zaměstnavatele zatím nemám. Kolekci vlastně celou mi teďka platila maminka a finančně mě podpořila i škola, za což bych jim chtěl moc poděkovat. Ale určitě už se o moje modely holky, dá se říct, pérou a chtějí si je odkoupit. Mám už je příležitosti šaty vypůjčit celebritám a na různé akce. Komu teda oblékáte, jestli to není tajemství? Tak nyní třeba zrovna na této akci Nikolu Buranskou, které zapůjčím i šaty na filmový festival v Karlových Varech a na různé jiné akce a zatím jsem se soustředil na mladé dámy, které... A já třeba bych si od vás mohla něco koupit. Určitě bych vám navrhl nějaký model, který by vám padl a určitě by nebyl problém, abyste si taky model pořídila. A finančně byste zvládla? Já si myslím, že určitě zatím si nemůžu ceny natahovat a musím být jako střízlivý.